A pokud je zvuk v pořádku a obraz, tak bychom pokračovali v tom, co jsme tady posledně ještě začali, a to je to téma intersubjektivity, a tedy speciálně jsme tady hovořili o pojetí vlastně intersubjektivity, respektive komunikace u Karla Jasperse. Ukazovali jsme si, že Karl Jaspers je jeden z myslitelů, vlastně určitá výjimka v rámci filozofie existence v tom smyslu, že on tomu tématu intersubjektivity, respektive komunikace, přisuzuje velký význam. A my jsme si ukazovali, jak on tu intersubjektivitu nebo komunikaci, jak on říká, jak ji v podstatě vidí na všech rovinách lidského já, které rozlišuje, to znamená na rovině toho pobývání, na rovině vědomí vůbec a existence. A to, u čeho jsme skončili, tak byla vlastně ta nejdůležitější forma komunikace, která také odpovídá té nejdůležitější rovině lidského já. A to je tedy komunikace existenciální. To je komunikace, která se odehrává na rovině existence. A viděli jsme, že tam velmi zajímavým způsobem Jaspers vlastně spojuje tu problematiku intersubjektivity, respektive komunikace s problematikou stávání se sebou nebo nestávání se sebou. To je vlastně s tím tématem autenticity nebo neautenticity, autentické nebo neautentické existence. Zbývá nám tam ještě dokončit dva texty, které máte na tom handoutu posledně, a to je ten text číslo 7 a 8. Vlastně ještě myslím, že stojí za zdůraznění v rámci toho pojetí komunikace Jaspersova, existenciální komunikace, když to srovnáváme s tou komunikací, zejména jestli si vzpomínáte, jak jsme hovořili o té komunikaci na rovině vědomí vůbec, tak tam byla typická jakási nerovnost a nesouměrnost mezi těmi komunikujícími, protože vlastně tam se ta komunikace odehrává jako komunikace podle způsobu, jakým je to vědomí vůbec zvyklé se vztahovat ke skutečnosti. To jest vlastně jakožto subjekt k nějakým objektům. A tedy vlastně ta nesouměrnost, která je právě typická pro ten vztah subjektu a objektu, tak se nějakým způsobem promítá i na rovinu té komunikace, na rovině vědomí vůbec. A právě ve srovnání s tímto typem komunikace Jaspers zdůrazňuje, že pro tu existenciální komunikaci je naopak typická rovnost a souměrnost. Ten druhý je pro mne, jak on říká, jako bych byl já on a on by byl já. Přitom podle něj vlastně k navázání existenciální komunikace nedochází pouze tím, že já mám ten pocit, ale že ho má skutečně i on. Jo? Že to je vlastně dění, které se netýká jenom jednostranně mě, nebo které nezakouším jednostranně já, nebo kterého se neúčastním jednostranně já, ale kterého se vlastně recipročně účastní i ten druhý, je do něj vtažen a má vlastně ten pocit tedy, že se tady ta komunikace odehrává stejně jako já. Jo, čili to souvisí samozřejmě s tím, že ta komunikace na rovině existence, ta existenciální komunikace není jednostranným výkonem jednoho subjektu, jako je tomu v případě toho objektivujícího poznání na rovině vědomí vůbec. Nýbrž jde vlastně bytostně o vzájemné intersubjektivní dění, jo? Tedy nikoli vztah mezi subjektem a objektem, ale vztah mezi právě dvěma subjekty. A proto vlastně nestačí to, co jsme si posledně zdůrazňovali, a to, co je samozřejmě důležité a zásadní pro tu existenciální komunikaci, a totiž to je ta otevřenost, připravenost k té komunikaci na straně mne samého, ale je třeba, aby mi taky druhý nějak vycházel v ústrety svým konáním a svou otevřeností. No, tedy vlastně na tu komunikaci nestačí, že je tady jeden, ale musí tady být dva. A musí být oba vlastně otevřeni a připraveni pro tu existenciální komunikaci. Čili podle Jasperse, jak jsme posledně hovořili, jestli si vzpomínáte o té nedostatečnosti toho vztahu na rovině třeba toho Dasein nebo na rovině toho vědomí vůbec, kterou zakoušíme, pokud nejsme schopni se pozvednout na vyšší úroveň komunikace, tak podle Jasperse zakoušíme tedy nejenom v případě, kdy já s druhým nakládám jako s předmětem, ale také v případě,
kdy ten druhý sám sebe činí pro mne předmětem. Jo, například ve vztahu nějaké submisivnosti nebo podřízenosti, kdy vlastně já se třeba mohu snažit s ním vstoupit do komunikace, ale on nechce. On sám se chová nějakým takovým způsobem, že ze sebe vlastně ten předmět sám činí, přestože já ho činit nechci. Jo, čili i on mi musí nějak vycházet vstříc v té intersubjektivní vzájemnosti. A jestliže se mi druhý tedy podřizuje, jo, jestliže sám není schopen toho vztahu jako rovného s rovným, tak tím vlastně ruší tu existenciální komunikaci a vlastně podobně, jako když se mě snaží ovládnout. Jo, tedy i tam je vlastně narušena ta rovnost a vzájemnost, která je předpokladem té komunikace existenciální. Jo, a tím vlastně také může stavět překážky do cesty té vzájemné komunikaci na cestě, na níž se můžeme a máme stávat sami sebou. A ten svobodný prostor, vlastně o kterém jsme hovořili posledně, že o tom, že ta svoboda nikdy není možná jako svoboda v singuláru a vždycky jako svoboda v plurálu, že nemohu být svobodným tam, kde není svobodný druhý nebo kde nenechávám druhého, aby byl svobodný. A Jaspers tady zdůrazňuje, že teprve v takto vztažených existencích sobě navzájem, jo, kdy obě vlastně splňují ty podmínky pro tu vzájemnost, tak teprve tam vyvstává jakýsi svobodný prostor, ve kterém se může uskutečňovat a rozvíjet plně naše já bez nějakých deformací a deficiencí. Čili ten svobodný prostor je ustavován nějak nakonec intersubjektivně. Jo, je to prostor, který si vlastně tvoří navzájem lidé, nakolik se stávají existencemi a sami sebou, nebo jsou připraveni se stávat sami sebou ve svých vzájemných vztazích. A tam, kde se naopak vlastně ta existenciální komunikace nedaří, tak tam je ten prostor, ten svobodný prostor, který je potřebný k tomu uskutečňování sebe sama, nějak pokřiven a zarubán. Čili vlastně ono platí, že bez toho bytostného vztahu k druhým, který se odehrává v té existenciální komunikaci, se nemohu stávat plně sám sebou, to jest uskutečňovat sebe jako existence, ale vlastně nemohu se stejně tak stávat sám sebou, pokud tedy tady není ta vůle, nebo minimálně je mi ta cesta stížena nějak, pokud tady není ta vůle a připravenost ze strany toho druhého. No, každopádně to, co je pro nás důležité v souvislosti právě s tím, už jsem tady hovořil na začátku i posledně, to je vlastně vztah té intersubjektivity a toho stávání se sebou, tak prostě Jaspers trvá, a to je myslím zjevné velmi pěkně z toho textu číslo 7, na tom, že svého bytí sebou nikdy nemohu dosáhnout jako izolovaná bytost, ale vždy jako existence mezi jinými existencemi a v komunikaci s nimi. Jak říká Jaspers, teď cituji, existence jsou vždy v komunikaci od existence k existenci, jako bytí pro sebe navzájem a jen pro sebe navzájem. Pojďme si přečíst ten text číslo 7 na vašem handoutu, jestli ho máte před sebou, kde Jaspers říká: nemohu se stát sebou samým, když druhý nechce být sám sebou. Nemohu být svobodný, když druhý není svobodný. Nemohu si být jist sám sebou, když si nejsem jist druhým. V komunikaci se cítím zodpovědný nejenom sám za sebe, nýbrž také za druhého. Jako by on byl já a jako bych já byl on. To, že dochází k navázání komunikace, cítím až tehdy, když má druhý stejný pocit. Neboť ani smyslu komunikace nedosahují pouze a jedině svým vlastním konáním, nýbrž musí mi vycházet v ústrety konání druhého. Nutně upadám do mučivého stavu, v němž věčně zakouším nedostatečnost vztahu, v okamžiku, kdy se druhý sám pro mne činí objektem, místo aby byl tím, kdo mi vychází v ústrety. Podřezuje-li se mi druhý v poslušnosti, nedovoluje mi dojít k sobě samému, stejně jako když mne ovládá. Teprve ve vzájemném uznání vyrůstáme oba dva jako my sami, jen společně můžeme dosáhnout toho, čeho chce dosáhnout každý z nás. Pardon, já tady jenom nastavím světlo.
Jaspers přitom zdůrazňuje, že jak existenciální komunikace, tak její nezdar či selhávání nejsou jenom nějakou okrajovou záležitostí nebo akcidentální záležitostí, něco, co by vlastně bylo pro nás ne jako tak podstatné, jo, co by prostě se nám buď přihazovalo nebo ne, ale on vlastně říká, o tom je ten poslední 8. text na tom Handoutu posledně, že ta existenciální komunikace a její selhávání, že mají až jakýsi vlastně metafyzický rozměr. Citelné důsledky, nakolik je v sázce samo bytí či nebytí lidského já. A on říká, že pokud jsem zradil komunikaci, aniž bych to selhávání komunikace a s ní spojený pocit nedostatečnosti přetavil ve vůli v existenciální komunikaci, tak pak, a to jsou velmi silné formulace, kdy říká, pak jsem vstoupil do jakési nicoty. Jo, pak vlastně sám sebe nějak zmařuji ve svém bytí sebou. Pocit nedostatečnosti se v takovém případě podle něj stupňuje ve vědomí, jo, zase taková jako velmi radikální formulace, jako bych vypadl z bytí. Jo, tedy vlastně on tam hovoří o jakémsi úbytku nebo nedostatku bytí. Jo, ale ne třeba na rovině pobývání samozřejmě, Dasein, jo, nebo vědomí vůbec, ale právě na rovině toho bytí sebou. Jo, tam vlastně zakoušíme. Tady on jde tak daleko, že on tvrdí, že veškerá ta nedostatečnost, kterou pociťujeme tam, kde se neodehrává ta existenciální komunikace a tam, kde se nestáváme sami sebou, tak je vlastně jakýsi úbytek bytí. Je to jakýsi nedostatek bytí, je to jakási deficience, která se týká toho našeho bytí sebou, které právě se tedy nestává tím, čím se stát může a čím se stát má. Pojďme se ještě přečíst ten text číslo 8 na vašem handoutu, kde se říká, pokud jsem zradil komunikaci, ať už fakticky nebo nedostatečnou připraveností, pokud se pocit nedostatečnosti již nepřetavil ve vůli ke komunikaci, pak jsem vstoupil do nicoty. Pocit nedostatečnosti se pak proměňuje ve vědomí, jako bych vypadl z bytí. Zmocňuje se mě hrůza z osamělosti v pobývání, které se mi stalo nehostinným. Pobývání se mi zatemňuje. Jo, tady vidíte vlastně, jak to odcizení se přímo týká a je neoddělitelně propojeno s tím zdarem nebo nezdarem té existenciální komunikace. Jo, ten pocit samoty, který pociťujeme nikoliv nutně třeba tím, že jsme nějakou dobu sami, jako řada lidí je teď v období bohužel nouzového stavu nebo karantény, ale jde o nějakou ještě podstatnější osamělost. Jo? Jde o osamělost, která vyvěrá vlastně z neschopnosti nebo nezdaru komunikace, která se nakonec může odehrávat i možná, já nevím, Jaspers ještě neměl s tím takovou zkušenost, ale třeba i skrz nějaká média elektronická. Jo. Čili tam není nezbytně, vidíte, že tam není vlastně nezbytně úplně předpokladem ten kontakt od toho pobývání, ale jde tam o něco podstatnějšího. Jo? Jde tam o něco podstatnějšího, než jestli zrovna jsem sám doma zavřený, bez nikoho, jo? I když i to je samozřejmě zdrojem určitého utrpení, ale jestli skutečně se dostávám do situací, kdy s někým vstupuji do existenciální komunikace. A to je jakoby to podstatné pro lidské já, pro to bytí sebou. A tam pak vlastně to utrpení, které vyplývá z té samoty, je vlastně jakýmsi odcizením podle Jasperse. Je to jakýmsi odcizením mne samému i vlastně světu, protože ten můj vztah ke světu, ta hostinnost, tedy jo, to, že je mi dobře na světě, tak podle Jasperse v zásadě velmi záleží na tom, jestli navazuji skutečné, zralé, autentické vztahy právě na rovině svého bytí sebou, tedy na rovině té existenciální komunikace. Ještě poslední poznámka k tomu Jaspersovi. Ta existenciální komunikace rozhodně není nekonfliktní podle Jasperse. Jaspers dokonce, jestli si vzpomínáte, jak jsme mluvili o těch mezních situacích, kde jsme si říkali, že jsou 4 mezní situace podle něj zásadní, to je smrt, utrpení, vina a boj, tak on dokonce řadí existenciální komunikaci mezi formu boje. Jo, ale je to jakýsi, jak on říká, boj prostý násilí.
Dokonce o něm hovoří jako o láskyplném boji, který je vlastně živoucím procesem a výrazem lásky na rovině existence. Ona totiž láska podle Jasperse není žádná selanka, jo? Není to žádná jenom nějaká romantika, ale vždycky láska zahrnuje konfrontaci mezi dvěma jedinečnými já, jo? Mezi těmi dvěma selbst, která vlastně se děje v naprosté otevřenosti a přitom se vlastně, jak on říká Jaspers, ta já navzájem problematizují. A tím ale zároveň iniciují proces svého projasňování. Jo, jako to napětí mezi těmi dvěma já je podle něj naprosto nevyhnutelné a má charakter až jakéhosi boje, právě proto, že je to proces, kde vlastně si pomáháme navzájem v tom, abychom se stávali sami sebou. Jo? A ten proces není bezbolestný, ten proces někdy naopak jako velmi bolí, protože člověk někdy musí umět nahlédnout nějaké své nepříjemné stránky a překonat je. Že jo? A v tomu právě pomáhá ten druhý. Podle Jasperse vlastně on říká někdy, že v tom procesu vyjasňování v rámci té komunikace existenciální, že se ta dvě já vzájemně stavějí do světla pravdy a tím se vlastně oprošťují od lži a sebeklamu a stávají se sami pravdivými a tím zároveň sami sebou. Jo, podle Jasperse vlastně nelze se stávat sám sebou, když žiju ve lži. A jestliže si sám o sobě něco nalhávám, tak potom nemohu být sám sebou. Ale v tom, abych si o sobě něco nenalhával, tak mi pomáhají právě ti druzí, kteří, když nechci o sobě vědět něco nepříjemného, tak mi to třeba řeknou, nebo mi to dají jinak nějak jasně najevo a donutí mě, nebo přimějí mě k tomu, abych tedy já začal sám ten někdy nepříjemný proces vlastního projasňování. Ale odměna, kterou existence získávají za tento často i bolestný boj, v němž se uvádí do procesu vzájemného projasňování, ale podle Jasperse veliká, protože ona vlastně ta cena, ta trofej, kterou získáváme v tomto boji, je uskutečňování vlastního já, uskutečňování vlastní existence. A naopak cena, kterou platíme za to pohodlné vyhýbání se té existenciální komunikaci, tomu boji vlastně láskyplnému, tak je také veliká. Jo? Je to ztráta vlastního já, je to, jak říká Jaspers, vypadávání z bytí, je to upadání do nicoty na rovině vlastní existence, tedy stav vlastně odcizení vůči sobě i vůči světu. Tak, tolik jenom ještě k tomu Jaspersovi, kterého nám zbývalo dokončit. A dnes tedy bychom se ještě v rámci toho tématu intersubjektivity věnovali jinému autorovi, velmi zajímavému, který to téma intersubjektivity pojednává také velmi pronikavě. Je to německý autor židovského původu, který žil původně v Německu, ale pak naštěstí se mu podařilo odjet ještě před válkou do Palestiny, kde také potom žil po zbytek života. A tedy ten je vlastně právem, myslím, považován za jedno z nejvýznamnějších představitelů takzvané filozofie dialogu, právě protože to téma intersubjektivity a to, čemu on říká ten dialogický princip, na němž je vlastně založena lidská existence, tak velmi pronikavě ve svých spisech analyzoval. On samozřejmě napsal celou řadu jako spisů, ale takový nejznámější a asi i nejvýznamnější je jeho spis Já a ty. Už to je, jak vidíte, příznačný název. Jo? Je tam nejenom já, ale je tam i ty. My jsme začínali tématem já, subjekt a sebevědomí a vidíte, že to já, jak se nám ukazuje postupně, nelze myslet bez ty. To tedy také Buber vetknul přímo do názvu té své knihy. Budeme k tomu potřebovat handout, který, jak jsem vám psal, s tím dnešním datem, jo, který začíná tím textem číslo 9, který je právě hned ze začátku. Ta pasáž vlastně je hned počáteční pasáž z toho spisu Já a ty. A tahle pasáž je velmi pěkná, protože v ní jsou vlastně, můžeme říct si tak velmi koncentrovaně, zhuštěně shrnuty základní obrysy té Buberovy filozofie dialogu nebo také dialogické ontologie, jak se někdy říká, protože uvidíme hned z té první pasáže, že Buber vlastně tvrdí, že se nám skutečnost nemůže ukazovat a vůbec ji nemůžeme myslet vlastně bez vzájemných vztahů a tedy zejména bez toho vztahu já a ty.
Když se podíváme na ten text, tak na první pohled možná to není nic tak jako originálního, co se tam objevuje. Jo, Buber tam prostě rozlišuje 4 jakési momenty nebo elementy skutečnosti. Jo, mluví tam o světě, mluví tam o lidském já, mluví o nějakých postojích ke světu, tedy které může člověk nebo to já zaujímat. Jo, a pak tam mluví do čtvrtice o základních slovech, která může člověk nebo to já vyslovovat a které nějak odpovídají těm základním postojům právě, které člověk nebo já zaujímá ke světu. Jo, čili máme tady takový jako téměř tradiční trojúhelník, nikoliv milostný, ale takový jako právě ontologický nebo metafyzický, to jest máme tady já, máme tady svět a máme tady nějaké postoje, poměry toho já k tomu světu a ty jsou tedy vyjadřovány nějakými slovy, která označuje ten Buber jako základní slova. Jo, to vlastně v podstatě odpovídá jakémusi tradičnímu schématu. Ale to, co je na tom velmi zvláštní, na tom Buberově schématu, je, že on každému z těch 4 momentů nebo elementů připisuje vlastně dvojí způsob, jo, nebo dvojí modalitu. A člověk podle něj nežije pouze v jednom, ale hned ve dvojím světě. Z jednoho světa do druhého přitom se nestěhuje tím, že bys přecházel z jednoho místa na druhé, ale právě na základě toho, jaký postoj k tomu světu zaujímá. A ten postoj rovněž může být dvojí. A právě na základě toho dvojího postoje, který zaujímá, člověk vstupuje do jednoho nebo druhého světa, nebo je obyvatelem jednoho nebo druhého světa. A právě tomu dvojímu základnímu postoji odpovídají ta 2 základní slova. Tedy ona to nejsou vlastně slova jednotlivá, že ona jsou to slovní spojení, která člověk může vyslovit. A oni jsou to slovní dvojce. Jsou tvořeny spojením 2 osobních zájmen. A to je ta dvojice já ty a já ono. Přičemž, jak říká Buber, místo ono lze říct on nebo ona, aniž by se tím základní slovo měnilo. A konečně i to lidské já je dvojí. A totiž právě v závislosti na tom, jaký postoj zaujímá, respektive jaká z o něch základních slov vyslovuje. Pojďme si přečíst ten text číslo 9 na vašem handoutu, 7 už bylo, kde se říká: svět je pro člověka dvojí, neboť i jeho postoj je dvojí. Postoj člověka je dvojí, neboť i základní slova, která může pronést, jsou 2. Jedním základním slovem je slovní dvojce já ty, druhým základním slovem je slovní dvojce já ono. A tak je i lidské já dvojí, neboť já základního slova já ty je jiné než já základního slova já ono. Máme tam nějakou připomínku. Omlouvám se, že se ptám, ale kolik jich je? Ty 4 momenty. Jo, mluvil jsem o 4 momentech. Je to já, je to svět, ke kterému se vztahuje, pak je to ten postoj k tomu světu, a to jsou 3 ty základní, jo, ale zároveň vlastně s tím zdůrazňuje Buber ta základní slova, která odpovídají těm základním postojům. Máme tam ale nějakou poznámku, že máme nějaký technický problém, že můj projev je zpomalený, avšak nevím, jak to mají ostatní. Tak nevím, jestli taky ostatní mají zpomalené. Zatím nám tam nikdo nic nepíše. Tak kdybyste měli někdo ještě technické potíže, tak dejte vědět. Možná to nebude na naší straně ten problém. Jo. A ta základní slova jsou tedy já, ty a já ono. Jo. Já tam není. To je vlastně, to by byl nějaký sebevztah, o kterém v této souvislosti nemluví Buber. Tohleto zdvojení těch 4 momentů nebo elementů je, myslím, jako naprosto zásadní, protože ono, když se nad tím zamyslíme, co tím vlastně Buber chce říct,
jo, tak ono to vlastně boří úplně ty tradiční představy o vztahu lidského já ke skutečnosti nebo ke světu. A především boří vlastně každé pojetí skutečnosti. Jejímž východiskem a centrem je jednotlivé já, jo, jednotlivý subjekt nebo jednotlivá existence. Podle Bubera totiž vůbec neexistuje žádné já o sobě. Nýbrž já vždycky stojí v poměru nebo vztahu. Buberovi ale nejde o nějaký poměr třeba syntézy nebo sebevztah právě, jak jsme to viděli třeba u Kierkegaarda, ale jde o poměr, o poměry k něčemu nebo k někomu jinému. Proto Buber říká, že vždy je tu jen já, jednoho z obou základních slov. Jo, není žádné já bez těchto dvou poměrů nebo bez těchto základních slov. Totiž buď je tady já, té slovní dvojce já ty, nebo dvojce já ono. Jo, jinak řečeno, vlastně podle Bubera ve filozofii základem nebo východiskem pojetí skutečnosti nemůže být nikdy jednotlivé já, nikdy jednotlivý subjekt, ale vždycky poměry či vztahy, které jsou podle Bubera původnější než každé jednotlivé já, než každé individuum. A tím, že Buber zároveň rozlišuje dvojí základní postoj, nebo dva základní poměry, které odpovídají těm základním dvěma slovům, tak zároveň Buber od základu problematizuje představu, podle níž vlastně tím primárním nebo výlučným poměrem mezi já a skutečností je poměr vlastně mezi subjektem a objektem. Jo, tedy, že ten subjekt-objektový poměr, mohli bychom říct si s Jaspersem. Subjekt-objektový poměr vlastně, jak ještě uvidíme, u Bubera odpovídá tomu vztahu já-ono. Jo, protože ono je vlastně něco, ono je nějaký předmět, jo, ono je nějaký objekt. To se ještě za chvilku ukážeme. Ale od toho poměru mezi subjektem a objektem, tedy mezi já a ono, Buber odlišuje ale ještě jako naprosto zásadně kvalitativně odlišný vztah. Ten vztah já a ty, tedy vztah vlastně, mohli bychom říct si, k druhým bytostem. Zejména k lidským bytostem, který právě tedy odpovídá tomu základnímu slovu já a ty. Jo, my se budeme soustředit, upozorňuji na to, že my se budeme soustředit na vztah k druhým lidským bytostem, protože to je to téma, které se vztahuje k tématu intersubjektivity, ale Buber na některých místech ukazuje, že ty se pro nás může stát i třeba jiná živá bytost. Jo, byť ne úplně ve stejném smyslu jako lidská bytost, protože tam není ta úplná rovnost a souměrnost, ale vlastně i třeba živočichové nebo dokonce rostliny se pro nás mohou stát minimálně v nějakých situacích ty. A pak ještě odlišuje od toho ještě takovou třetí rovinou nebo dimenzí vztahu jak ty je vztah takový, jako který on nazývá vztah k duchovním skutečnostem, což je taková jako množina, kam lze zařadit jednak třeba vztah například umělců ke svému dílu, které tvoří. Jo, to je vlastně, nebo i vlastně vztah někoho, kdo to dílo potom k němu přistupuje, je vlastně jeho recipientem, tak vlastně i tam můžeme pozorovat jakousi analogii toho vztahu já, ono nebo já, ty. Jo, to umělecké dílo je prostě nějaká skutečnost, která se pro nás stává protějškem a ne pouhým předmětem. Jo, a pak ještě samozřejmě, protože Buber byl židovským myslitelem, tak on hovoří o jakémsi věčném ty, tedy o vztahu vlastně k Bohu, který je také vlastně pro něj jakýmsi ty, jakýmsi věčným ty, které se nikdy nemůže stát ono. Ale my se budeme soustředit tady na ty vztahy k těm druhým lidským bytostem, což je vlastně ten asi nejprivilegovanější nebo takový nejnázornější případ toho vztahu já a ty. A teď je důležité, že tenhle ten vztah já a ty nelze chápat podle Bubera, vlastně podle modelu toho vztahu já a ono. Jo, jsou to dva opravdu kvalitativně odlišné vztahy. Pojďme se nyní podívat, a toho se týká ten další text na vašem handoutu, to znamená ten text číslo 10. Pojďme se tedy blíže posvítit na ty dva základní poměry nebo postoje, které právě odpovídají těm dvěma základním slovům, která může člověk vyslovit, a na jejich základě se pak tedy stává obyvatelem různých světů. Buber tyhle dva základní postoje, které může zaujímat já, blíže specifikuje
nebo exemplifikuje pomocí, nebo ilustruje pomocí různých typů činností nebo aktů. Jo, on ukazuje v tom následujícím úryvku, že jednak lidský subjekt nebo já vyvíjí nějaké činnosti nebo zaujímá postoje, které směřují za nějakým cílem a jejich předmětem je něco nebo nějaký předmět, jo, nebo nějaký objekt. Příkladem takových aktů je pro něj třeba vnímání, jo, nebo pociťování, nebo představování, chtění, cítění, myšlení. Jo, to všechno jsou tedy příklady postojů nebo aktů, které se vztahují k nějakému ono, k nějakému předmětu. Buber sice nepoužívá ten jazyk fenomenologie, ale my, kteří jsme již obeznámeni, že jo, z části s jazykem fenomenologie, tak bychom si to mohli přiblížit pomocí tohoto jazyka a někteří interpreti Bubera to tak činí. Totiž my bychom mohli říct, že vlastně tyhle ty postoje nebo akty jsou vlastně intencionálními akty, které mají svůj intencionální předmět, jo, které se vztahují k nějakému předmětnému korelátu. Jo, to víme, že právě takové jako akty, jako je cítění, myšlení, vnímání, představování, chtění, jo, to všechno jsou vlastně už podle Husserla nějaké intencionální akty, které mají své intencionální předměty. Jo, tedy a takovéhle akty právě podle Bubera zakládají tu říši ono. Jo, tyhle ty právě akty, které podle třeba Husserla a podle celé tradice novověké, že jo, jsou ty naprosto základní a privilegované akty, jimiž se právě nějaký subjekt vztahuje ke skutečnosti. Ale Buber zdůrazňuje, že takovéhle akty jsou jenom jednou z částí postojů nebo aktů, které může nějaký subjekt nebo nějaké já zaujímat ke skutečnosti. Tyhle ty akty, které mají svůj předmět, tak odpovídají tomu postoji vyjádřenému tím základním slovem já ono. A teď je důležité, že středobodem takovýchto aktů je vždycky ten subjekt nám. Jo, tedy je tady vždycky nějaký subjekt, který je jakoby tím centrem a ten se pak jako vztahuje ke svým předmětům jako něčemu, co lze, jak říká Buber, zakoušet a užívat. Jo, v tom nejobecnějším slova smyslu. Jo, to, co je tím ono, co je předmětem, co je objektem, tak může být námi zakoušeno ve smyslu jako zkušenosti, ať už smyslové, nebo na rovině imaginace, nebo na rovině myšlení a tak dále. Jo. A užíváno, to znamená buď používáno, anebo může to být pro nás zdrojem nějakého potěšení, potěchy, rozkoše a nevím čeho všeho. Jo. Čili vlastně tohleto, to je něco, co jak nám může být dán předmět. Jo. A předmět lze vlastnit, jo. Předmět lze uchopit, předmět je něco, co lze mít, s čím lze disponovat, čím lze manipulovat a tak dále. Jenže právě takovýmito akty se podle Bubera vlastně vztah ke skutečnosti nevyčerpává. Máme tam nějaký dotaz. Promiňte, jaký středobod? Aha, není to srozumitelné. Středobod, tím myslím to, že vlastně díváme se na svět jako na nějakou oblast, která má své centrum, své jedno centrum a tím jedním centrem je vlastně to lidské já. Jo, a z něho jakoby konstruujeme celou tu skutečnost, jo? Nebo z jeho perspektivy vidíme veškerou skutečnost. To jest... Je to jakýsi bod, který je centrem právě veškeré zkušenosti, veškerého vztahování ke skutečnosti a tak dále. Jo. A v tom vztahu já ono je vlastně právě ten důraz a to těžiště položeno na to já, jo, protože to já je vlastně tím, které se v jakési právě nesouměrnosti vztahuje ke všemu ostatnímu jako k nějakým předmětům, jo, ke kterým ono samo pak má různé vztahy. Jo, a to je jako něco, co podle Bubera právě zakládá ten postoj, zakládá ten vztah toho slova ono, jo, nebo promiňte, tu říši slova ono, nebo ten vztah já a ono. Ale vedle těch činností právě, jejich předmětem je nějaké ono, jo, nebo nějaký objekt, nějaké něco, a kde tedy je to já tím středobodem,
tak stojí ještě tedy to já v základnějším poměru k tomu ty. Jo? Je tady ten vztah já a ty. A ten poměr k ty se uskutečňuje zvláštními postoji, kde předmětem není nějaké něco, nebo nějaký objekt. Oni vlastně tyhle postoje nemají předmět v pravém slova smyslu. Jo? Oni vlastně nemají něco. Buber tohle tvrzení zdůvodňuje tím, že tam, kde je nějaké něco, je vždycky jiné něco vedle něj. Jo? Každé ono hraničí s nějakým jiným něco nebo s nějakým jiným ono. A můžeme vlastně postupně upírat pozornost od jednoho, jo? Nebo můžeme v tom užívání střídat ty věci. Jo? Když se nám jedna už jako nelíbí, nebo nějak jako jsme se jí nabažili, tak si vezmeme jinou věc, jo? A budeme se zase věnovat a zdrojem potěšení nám bude jiná věc, jo? A tak dále. Takhle zacházíme běžně s předměty. Jenomže tam, kde takhle zacházíme se skutečnostmi kolem sebe, tak tam s nimi nestojíme skutečně ve vztahu k ty. Jo? To zaměření vlastně k jednomu předmětu předpokládá, že jsou tu i jiné předměty, k nímž právě můžeme postupně obracet svou pozornost. Ale to ty nemá tuhle povahu. Jo? Podle Bubra vlastně to ty totiž nehraničí s ničím. Jo? Ten vztah k ty, pokud tady je, tak je vlastně výlučný. Jo? Nebo ten protějšek, ke kterému se vztahuji, tak je nějak výlučný a já ho nemohu srovnávat nebo stavět vedle nějakých jiných ty, protože v tu chvíli už pro mě přestává být ty, ale stává se předmětem mezi jinými předměty. Buber to vyjadřuje paradoxně v tom následujícím textu, když říká, kdo říká ty, nemá žádné něco, nemá vlastně nic. Ale za to se ocitá ve vztahu. Jo, protože ono to mít něco už, jenom to, že něco mám, tak vlastně to naznačuje, že jsem ve vztahu k ono. Že jsem v poměru k nějakému něco. Ale ty nelze mít. Jo, a ty není žádné něco. Jo, čili kdo říká ty nemá žádné něco, nemá nic, ale za to se ocitá ve vztahu. Jo, tedy vlastně v tom vztahu tady chybí něco, co bychom mohli zakoušet, užívat, co bychom mohli vlastnit, s čím bychom mohli manipulovat, čím bychom mohli disponovat a tak dále. Jo. Jenomže právě to znamená být ve vztahu. Jo, když jsme s někým ve vztahu, tak s ním nemůžeme nějak manipulovat, nemůžeme ho nějakým způsobem vlastnit, nemůžeme ho a neměli bychom ho si jenom jako užívat, jako zdroj svého vlastního potěšení, protože pak už se nám stává nějakým předmětem, pak už se nám stává nějakým něco, ale pak už vlastně přestává ten vztah. Čili právě proto vztah vlastně znamená v pravém slova smyslu být nějakým jako vztahu, kde se mi nenaskýtá ten druhý v podobě nějakého něco, v podobě nějakého objektu nebo předmětu mezi jinými předměty, který bych mohl zakoušet a užívat a s ním, že bych mohl disponovat. Pojďme se podívat na ten text číslo 10, který právě o tomto hovoří, kde se říká, život lidské bytosti nesestává jen z činností, jejichž předmětem je nějaké něco. Vnímám něco, pociťuji něco, představuji si něco, chci něco, cítím něco, myslím na něco. Jo, to jsou ty předmětné akty, jo, všechno, jak jsme o tom hovořili. Toto všechno a pochody tomu podobné společně zakládají říši slova ono. Ale říše slova ty má jiný základ. Tomu, kdo říká ty, není předmětem žádné něco. Neboť kde je něco, tam je i jiné něco, každé ono hraničí s nějakým jiným ono. Ale kde říkáme ty, tam není žádné něco. Ty nehraničí s ničím. Kdo říká ty, nemá žádné něco, nemá nic. Ale stojí ve vztahu. Ten subjekt-objektový poměr, který je právě vyjádřen u Bubra tou polaritou já a ono, který odpovídá tomu základnímu slovu já a ono, tak se právě podle Bubra, jak už jsem naznačil, vyznačuje tím, že je jednostranný a vlastně nesouměrný. Jo, to právě souvisí s tím, jak jsem mluvil o tom středobodu, jo, že jeho středobodem je samo já, které se vztahuje ke skutečnosti jako k předmětům, které může zakoušet, užívat, s nimiž může disponovat a tak dále. Ale vztah má zcela vlastně jiný charakter. Jo, podle Bubra se jedná, což je důležitá kategorie té jeho dialogické ontologie, o setkání.
Begegnung. Jo? Begegnung je setkání, je to od slova sich begegnen, znamená potkávat se, setkávat se. Jo? A je to jeden z takových důležitých pojmů té Buberovy dialogické ontologie, jimž se právě snaží jakoby ukázat, v čem ten vztah k tomu ty je jiný, než jsou ty vztahy předmětné, vlastně, kde se vlastně zaměřujeme předmětně k nějakému něco, k nějakému objektu. O tom hovoří Buber právě v tom následujícím textu číslo 11 na vašem handoutu, kde říká, že se setkáváme s ty, teď použije takové vlastně náboženské slovo, že jo, řekne z milosti, jo, gnáde. Proč z milosti? Jo, on vlastně chce říct, že to setkání je dar něčeho, co je pro nás nedisponovatelné. Jo, to znamená, že se setkávám s někým, kým nemohu disponovat, a i ta událost toho setkání a toho vztahu je vlastně jakýsi dar, kterým já nemohu nějak jednostranně disponovat jako s nějakým předmětem, jako s nějakou věcí. Proto je taky setkání a vztah událostí, kterou nemohu libovolně přivodit a vyvolat pouze z vlastní vůle a svou vlastní aktivitou. Jo, všimněte si, někdy bychom jako moc chtěli. Jo, strašně se snažíme, aby k tomu došlo. A někdy čím víc chceme, tak tím více to nedaří. Jo, právě proto, že příliš vlastně to chceme mít ve svých rukou a tím už jako dáváme najevo, že nechápeme, co je vztah, že to chápeme vlastně jako předmětně, jo? Že ten vztah chápeme jako nějaké ono a že možná i toho druhého chápeme jako nějaké ono, které je mi prostě k dispozici mé vůli a mým vlastním přáním nebo mým vlastním choutkám. Té mojí aktivity je samozřejmě k tomu potřeba. Jo? O tom žádná, to jako nepopírá samozřejmě Buber. To, že vyslovuji základní slovo já ty, nebo zaujímám ten postoj, který tomu odpovídá, je samozřejmě mým výkonem a činem. Jo? A dokonce činem, který, jak říká Buber, vyžaduje nasazení celé mé bytosti. Jo, to nelze dělat podle Bubera, nelze se jen tak částečně dělat by the way, jako vstupovat do vztahu. Jo, tím už dáváme najevo, že ten druhý pro nás není tím skutečným ty. Jo, čili vyžaduje nasazení celé mé bytosti. Dokonce říká Buber na jednom místě, ty se jako říkáme celou svou bytostí a musíme říkat celou svou bytostí. Jsem to já, kdo se setkává s ty ze své vlastní vůle. Ale tahle vůle a tahle aktivita zároveň implikuje vědomí, že můj vlastní čin k tomu prostě nestačí. Jo, k tomu, aby došlo k tomu setkání, aby došlo ke vztahu. Setkání tedy podle Bubera vyžaduje nejenom moji aktivitu, ale i jakousi pasivitu, totiž ve smyslu otevřenosti. Jo? S tím jsme se už setkali u Jasperse, že jo? V souvislosti s tou existenciální komunikací. Jo? Tedy vyžaduje pasivitu ve smyslu otevřenosti pro toho druhého a pro jeho vlastní vůli a aktivitu. Proto říká Buber, že ve vztahu nejenom volím, jo? Tedy to je ta moje vůle, je to nejenom akt mé vůle, ale jsem zároveň vyvolen. Jo? Tedy jako tím druhým v zásadě. Jo? Že vztah je pasivitou i aktivitou zároveň. Proč tomu tak je, že jo? Jo, ten rozdíl právě mezi tím vztahem já ono a já ty, tedy tím vztahem, který vyjadřuje také tou kategorii setkání, že jo, spočívá v tom, že na rozdíl od toho vztahu já ono, že v tom vztahu já ty, ono to vlastně já ono není vztah, že jo, proto to nazývá spíš poměrem, že tady vlastně v tom já ty, že dochází k setkání dvou vůči sobě navzájem rovných protějšků. Jo, tam není ten vztah nerovnosti. Vztah jak ono vždycky implikuje nerovnost, nesouměrnost. Jo. Já jsem vždy něčím víc než ten předmět. Jo. A já jsem právě tím středobodem toho všeho. Jo. To je to, co Buber tam chce říct, jo, tím výrazem středobod. Proto ve vztahu já ty nemohu chápat sám sebe jako svrchované já, které si prostě zakouší a užívá nějaký předmět. V setkání s ty jsem nějak jako zavazován a povoláván k otevřenosti vůči druhému a vůči jeho nepředvídatelným reakcím, které já nemohu nijak vůbec předvídat a předjímat. Jo? Tato otevřenost však není nic samozřejmého a snadného zároveň podle Bubera. K otevřenosti vůči druhému se musím nějak soustředit, musím se usebrat, vnitřně se sjednotit. Jo, ten svět ono zároveň podle Bubera je světem, který nás nějak rozptyluje, který nás vlastně
vábí k tomu, abychom věnovali pozornost různým předmětům, jo, postupně, jednomu po druhém a tak dále, protože jejich zakoušení a užívání nás svým způsobem uspokojuje. Ale jak říká Buber, aniž by nás mohlo někdy naplnit skutečně. Aby já bylo schopno setkat cesty, musí vlastně tohle rozptýlení překonat. Musí se nějak jako vnitřně skoncentrovat, musí se vnitřně sjednotit a soustředit se jakoby celé na ten svůj protějšek. A právě tohleto usebrání nebo jako vnitřní sjednocení, kde se nenecháme rozptylovat nějakým ono, jo, tak má nás právě připravit a disponovat k té události setkání, která od člověka nevyžaduje pouze aktivitu, jejíž zdrojem je on sám, ale spíše otevřenost pro toho druhého, jo, pro ty jeho nepředvídatelné projevy, pro ty jeho aktivity, které nemohu já nějak předjímat a nemám je ve své moci. Pojďme si přečíst ten text číslo 11 na vašem handoutu, kde se říká: Ty se mnou setkává z milosti, jo, to je tak náde, čili jako tedy je to vlastně něco nedisponovatelného, je to dar. Nemohu je najít hledáním. Ale to, že je oslovuji základním slovem, to je čin mé bytosti. Ty se mnou setkává, já však vstupuji do bezprostředního vztahu k němu. A tak vztah znamená, že jsem vyvolený volím, je pasivitou i aktivitou zároveň. Vždyť přece každý čin konaný celou bytostí ruší všechny dílčí činy. K tomu, abych se usebral, aby se všechno slilo a celá bytost se uvedla v pohyb, nemůže nikdy dojít pouze díky mně, ale také ne nikdy beze mě. Jo, musím tam teda samozřejmě já u toho taky být. Tohle, nevím, jestli vám, jestli domýšlíte vlastně závažnost toho, co tady říká Buber, a zároveň myslím jako jakousi pravdivost toho, co se tady říká. Totiž, nevím, jestli jste si někdy všimli, jak málo lidí třeba umí naslouchat druhým. Jo? Spousta lidí jako dokáže mluvit, jo? Mluvit a nepustit druhýho ke slovu. Jo? To dělá spousta lidí. Ale jako fakt, jestli málo kdy nebo jako méně zažijeme lidi, kteří skutečně jako umí se stišit sami a naslouchat druhému. Jo? To je prostě určitý výkon. To neumí úplně každý. Jo? Čili to je to, o čem tady hovoří Buber. Jo? Že my se musíme v sobě nějak jako ukáznit, jo? Musíme se soustředit, musíme se sjednotit, abychom se vůbec dokázali otevřít. Protože to naše já jakoby furt nám tam překáží v tom. Jo? A my musíme jako vlastně to já nějakým způsobem zkrotit a nějak ho disponovat k tomu, aby vůbec bylo schopno se setkat s druhým. A vlastně nás to jako neustále, ten svět toho ono je svůdný, protože je to svět právě toho, co zakoušíme a co si užíváme. Jo, je to... To ještě v době Bubra třeba nebyly tyhle hračičky, že jo, na světě, tak prostě dneska nejenom, že vás druzí neposlouchají, ale bavíte se s nimi a oni si něco třeba hledají, v mobilu a tak dále, jo. Prostě to jsou jenom takový jako příklady, mohli bychom jich uvádět stovky a tisíce toho, jak vlastně lidé nějak jako selhávají v těch vztazích k tomu ty, jo, a jak se stále nechávají odvádět a rozptylovat tím světem toho ono, protože ono to jako vyžaduje, ten vztah k ty jako vyžaduje jistou kázeň, jisté ukáznění, jistou možná vnitřní disciplínu, o které tady hovoří Jaspers, Buber, protože vlastně být otevřen druhému jako není úplně samozřejmé a není to vždy úplně snadné. Pojďme dál. Další důležitá kategorie té Buberovy dialogické ontologie, ale máme tady nějaký dotaz. Je toho příkladem estetický postoj. To je docela dobrá otázka, protože jestli si vzpomínáte, tak když jsme probíhali Kierkegaarda, tak jsme tady mluvili o těch životních stádiích nebo o těch životních formách, že jo, estetické, etické a náboženské. A ano, myslím, že právě ten estetický postoj je příkladem toho já, které není schopno zaujímat vztah ty.
Jo, protože tam je to, že jo, u Kierkegaarda, jak jsme si říkali, ilustrováno zejména na příkladu vztahu k ženám, tedy mužů k ženám. A právě ten soudce, že jo, je někdo, kdo nedokáže v té ženě vidět skutečné ty, protože, to už je vidět na tom, že je furt střídá, že jo. Jo, že vlastně, když ta jedna ho omrzí, tak ji odloží jako věc a jde za další. A to je vlastně, to je taky příklad vlastně toho, o čem tady hovoří Buber. Jo, to je příklad toho, že kde vlastně v těch vztazích, třeba milostných vztazích, není člověk schopen vlastně se k tomu druhému vztahovat jako k ty a bere ho spíše jako nějaké ono, jako nějakou věc. A ty vztahy milostné nebo erotické k tomu samozřejmě svádí, protože mají tu erotickou složku, která je zdrojem jakéhosi potěšení, že jo, nebo užívání. Ale prostě tam, kde člověk nakonec, kde se mu zredukuje ten vztah jenom na to zakoušení a užívání, tak tam vlastně se mu ten druhý stává jakýmsi předmětem nebo jakýmsi ono. Tak, ale pojďme dál. Jo. Tedy ještě ten další text, číslo 12, tam se objevuje další důležitá kategorie té dialogické ontologie Buberovi, kterou on nazývá bezprostřednost. Unmittelbarkeit, zase máme tady okénko němčiny, německých slovíček. Jo, unmittelbar, asi víte, že mittel je prostředek, že jo, mittelbar je vlastně prostředečný nebo prostředkovatelný. Unmittelbar je vlastně zápor, že jo. Ale ještě se z toho udělá takovýhle pěkný, jak to ta němčina umí, ještě se z toho udělá takový pěkný abstraktum, jo. Takže je to vlastně bezprostřednost, se to překládá, jo. A mittelbarkeit by byla nějaká prostředečnost, nebo asi prostředečnost a unmittelbarkeit je bezprostřednost. Jo. To je další důležitý pojem, který nám ještě blíže vlastně objasňuje povahu toho vztahu k ty. Pardon. Nie je to vyčerpávajúce v každom hľadať toho pravého, len nie u seba. Aha, tak tomu úplně nerozumím té otázce. Mohla byste to, když tak nějak ještě, vidím, že nejsem sám, kdo tomu úplně nerozumí té otázce, tak jestli byste ji mohla ještě nějak specifikovat. Čili co vyjadřuje tenhle termín. Jo? Tenhle termín nám ještě nějak blíže objasňuje povahu toho vztahu k ty. Jo? Co ta bezprostřednost vlastně znamená? Že jo? On je to vlastně negativní termín, který vyjadřuje vlastně nepřítomnost nějakého prostředku. Mezi tím já a mezi tím ty. Jo? Něčeho, co jako prostředkuje mezi tím já a ty. Jo? A ta vlastně bezprostřednost vlastně znamená dvojí. Jo? Ona znamená, že jednak to ty, jako protějšek, v tom vztahu není žádný prostředek, jo, který bych mohl užívat k jiným cílům nebo účelům. Ale ani mezi mnou, tedy mezi tím já a ty, nesmí být, nebo nesmí stát žádný prostředek, žádné prostředkující médium. Každý takový prostředek je vlastně překážkou vztahu, protože právě ruší tu bezprostřednost. Jak vysvětluje Buber v tom následujícím textu, který si za chvíli přečteme, tak to prostředkující médium, rušivé vlastně, jo, které vstupuje rušivě do toho vztahu, tak může mít velmi různé podoby. A často velmi subtilní podoby. Jo. Ono může jít například o předpojatost, o předsudečnost, předsudky, nějaké předjímající vědění, jo, nebo třeba i pojem nebo pojmový systém. Jo, třeba když od počátku k někomu přistupujeme tak, že se ho nějak zařadíme. Jo, třeba na základě nějaké jeho kolektivní příslušnosti nebo na základě jeho, funkce v instituci nebo na základě, třeba nějakých jeho vlastností vnějších, které jsou nápadné. Jo. A tím vlastně tohleto vědění předjímající vlastně nějak ruší tu bezprostřednost tím, že vlastně na rovině poznání předem jakoby fixuje tu podobu toho protějšku
A tím právě uzavírají to já před tou nepředvídatelností toho druhého, před tou nepředvídatelností jeho projevů a tím je vlastně před radikální novostí té události, kterou představuje každé setkání s ty. Nebo to prostředkující médium, jak je vidět z toho textu Buberova, může mít třeba podobu fantazie nebo imaginace, která rovněž nějakým způsobem zaklíná toho druhého jako jakýsi předmět do hranic toho, co si představuje a co předjímá pouze to samo já. Jo, tak i já vlastně, nebo tak se i ta představivost, v níž si to já vykresluje svůj fantazijní obraz o nějakém ty, vlastně se nakonec staví mezi já a jeho protějšek. Jo, to je něco, co dobře známe třeba v případě lidí, ke kterým máme vztah, třeba nějaký intenzivní a které třeba dlouho nevidíme. Jo, třeba i ve vztahu jako partnerském se to stává, že se třeba dlouho nevidí jeden s druhým a teď si představuji, jaké to bude krásné, až se setkáme, že jo. A už to má všechno jako v té fantazii jako vybarvené, jo, co všechno zažijeme a užijeme si. A najednou jako dojde k tomu setkání, jo, a krach. Jo, prostě všechno je jinak úplně. A to, že je to často jinak, když se to stává, že to je jinak, tak často může být i právě důsledkem toho, že právě, že si to člověk takhle představuje. Jo, protože tím, že si vlastně představuje něco, co nezáleží jenom na něm, tak vlastně nějakým způsobem z toho druhého činí jakési ono a z toho setkání vlastně činí jakýsi předmět. Jo. Tedy i a to je samozřejmě proto, že i ten fantazijní obraz je výtvorem toho samotného já, které s tím ty vlastně takhle jakoby disponuje. Jo, ale tím se s ním právě míjí, neboť se uzavírá před svobodou a spontaneitou a nepředvídatelností jeho projevu. Já ještě s dovolením poslední ještě poznámku k těm prostředkům nebo zprostředkování. Jo. Buber tam zdůrazňuje, že to zprostředkování může mít ale také podobu chtivosti, která opět předjímá to ty v mezích vlastní vůle nebo touhy nebo žádostivosti. Jo. Tady je taky opět to ty nějak jako předem fixováno a redukováno pouze na to, co odpovídá potřebám a tužbám toho samotného jednotlivého já. Ale jak upozorňuje Buber, vlastně každá touha nebo chtění, které vycházejí jenom z toho samotného já, tak činí taky z toho druhého vlastně svůj předmět. Jo, je to předmět jeho touhy, jeho vlastní vůle, jeho chtění. A tak se vlastně propadá do jakýsi neskutečnosti. Jo? Je pouze jakousi snící touhou, protože se sama zbavuje skutečnosti, která vychází z toho samotného setkání a kterou je samo to setkání. Jo, myslím, že vím, jak to kolegyně Eva myslela, jestli není vyčerpávající hledat sebe v ty, za předpokladu, že ještě neznám své vlastní já. To je dobrá otázka, jestli je to takto míněno a ještě se k ní vrátíme, jo, protože Buber samozřejmě taky nakonec bude hledat nějaké řešení toho bytí, z toho vztahu vlastně k ty a toho bytí sebou. Jo, a tam uvidíme, že samozřejmě, že nelze jakoby jenom jakoby sám sebe hledat v tom druhém ty a vkládat sám sebe do toho druhého ty, protože já zároveň do toho vztahu už musím vstupovat jako někdo, jako nějaká osobnost. Jo. Ale k tomu se když tak ještě vrátíme. Pojďme ještě jenom poslední poznámka k tomu zprostředkování a k tomu textu číslo 12 na vašem handoutu. Jo, v podstatě podle Bubera všechna takováhle zprostředkování, která on tady uvádí, že jo, a ruší tu bezprostřednost, tak nakonec nějak vedou do sklouzávání a upadání do toho světa ono. A to znamená, že se jako nakonec smíjejí sty, jo, vedou k tomu, že se míjíme sty. A tam vlastně, kde tahle zprostředkování převládají, tak tam nevyhnutelně vedou k nezdaru nebo ztroskotávání v mezilidských vztazích v té komunikaci. Protože právě ty vztahy požadují tu bezprostřednost. Podle Bubera, jak říká v tom následujícím textu, vlastně předpokladem skutečného vztahu a setkání nakonec je, že se všechny tyhle prostředky hroutí
Ať už jde o systémy pojmů nebo předjímání ve vědění nebo představivosti, chtivosti a účelovosti. Tak text číslo 12 na vašem handoutu, s dovolením bych přečetl teď, kde se říká, vztah k ty je bezprostřední. Mezi já a ty není žádná pojmovost, žádné předchozí vědění a žádná fantazie. A sama paměť se proměňuje, protože přechází od jednotlivostí k celku. Jo, tam je ta celkovost jakási. Mezi já a ty není žádný účel, žádná chtivost, žádné předjímání a sama touha se proměňuje, protože přechází ze snu ve skutečnost. Každý prostředek je překážkou, jenom tam, kde se všechny prostředky hroutí, dochází k setkání. No, teď ještě jedna důležitá poznámka k tomu. Já myslím, že už jak jsem o tom hovořil a jak jsme o tom četli, tak je zřejmé, že my můžeme k druhým, a často to děláme, zaujímat postoj jako k ono, jo, jako k nějakým předmětům, i k druhým bytostem, i k ostatním bytostem. A pak samozřejmě ztrácíme tu přítomnost toho živoucího vztahu, o které tady hovoří Buber, který je možný právě tam, kde se k druhým vztahujeme jenom jako k ty. A z řečeného ale taky plyne, že vlastně vztahovat se k druhým jako k ono, že v tom je v zásadě cosi nepatřičného. Jo, že vlastně když z druhé lidské bytosti uděláte ono, tak vlastně a rozhodně v některých situacích se dopouštíme něčeho, co toho druhého může dokonce nějak zranit. Jo, a co vlastně je neadekvátní tomu té druhé bytosti, se kterou přicházíme do styku a do vztahu. No, ale na druhé straně, podle Bubera nelze neustále se trvávat v tom základním slově a ty a jemu odpovídajícímu postoji. Ono vlastně podle něj nakonec každému ty, i tedy každé druhé lidské bytosti je souzeno, aby se pro nás v určitých situacích nebo třeba v určitém čase aspoň nebo po nějakou dobu stala nějakým ono. Ale na druhé straně vlastně každé ono, pokud je nějakou bytostí, ať už živou nebo zejména lidskou, tak se zase může stát z ní vždycky ty, pokud dojde k té události, která se vyznačuje tím vztahem. Buber samozřejmě připouští, že dokonce jsou situace, kdy ten vztah k druhému jako k ono je nezbytný. Jo, nemůžeme se pořád ke každému vztahovat jako k ty. Jo, možná bychom to opravdu ani nesnesli. A někdy to opravdu není ani patřičné. Jo, když třeba lékař operuje pacienta, tak ho musí do jisté míry brát jako věc určitou, protože jinak by ho nemohl ani jako spolehlivě odoperovat. Jo, víte, možná, že někteří lékaři nemohou vůbec operovat třeba svoje blízké osoby, protože tam začnou mít jako obavu o toho člověka. Jo. Už to pro ně není ten kus toho těla, který leží před nimi na operačním stole, ale už je to prostě pro ně živá bytost a v tu chvíli vlastně ztrácejí tu jistotu. Jo. Problém je, že to pak jako ty lékaři někdy přenášejí i do těch vztahů, kdy neležíme na tom operačním stole, jo, a pak jako z toho vznikají ty problémy, že to zdravotnictví se jeví jako velmi odosobněné. Jo. Takže tady už vidíte, jo, že prostě jsou situace, kdy ten druhý jako vlastně může a dokonce se má stát tím ono, ale pak jsou situace, kdy se to opravdu jako nehodí a je to nepatřičné a tam to pak jako můžeme pociťovat jako nějakou újmu nebo jako něco, co vlastně znamená nějaké jako odcizování nebo ztroskotávání těch vztahů. Mohli bychom to ukazovat na mnoha dalších příkladech. Jo? Prostě řada vztahů třeba v institucích je takhle jako velmi věcně vlastně organizovaná. Jo? Dokonce ani všichni studenti nemohou být pro vyučujícího ty, protože by je možná pak nedokázal ani spolu srovnávat, hodnotit a známkovat. Jo? Ale zase
ani vyučující se ke svým studentům nemůže chovat jenom jako ono, že jo? Protože pak by jako musí je brát jako lidské bytosti a musí i vlastně v rámci těch institučních vztahů, pokud jsme lidmi, tak tam musí jakoby docházet k nějakým aspoň okamžikům, kdy ty vztahy, kdy ta událost toho vztahu nějakým způsobem alespoň probleskne nebo nastoupí. Jo? Když přijdeme k úředníkovi na poštu nebo na úřad, tak taky od něj neočekáváme, že tam budeme navazovat nějaké jako zvláštní mezilidské vztahy, ale očekáváme, že on bude plnit nějakou funkci, kvůli které tam je. Jo? Čili mohli bychom uvádět spoustu takových příkladů, které poukazují na to, co tady chce říct Buber, jo? Že tedy vlastně je to, žijeme jako z části ve světě ono a žijeme z části ve světě ty a ty vztahy jako nějak se prolínají a někdy vlastně ta hranice mezi nimi není úplně zřejmá, není úplně jasná. Ale to, co zdůrazňuje Buber je, a to ještě budeme potřebovat tohle v tom následujícím výkladu, je, že když ta událost vztahu nastane, tak my z ní vlastně vycházíme proměněni. Jo, vždycky už jako, pokud najdeme tu odvahu k tomu, do toho vztahu vstoupit, tak se s námi stane nějaká proměna. Jo, to je trošku podobné jako u toho Jasperse v té existenciální komunikaci, že vlastně já z té události vztahu už nikdy nevycházím týž. Jo. Jsem vlastně o něco obohacen. I když se třeba s tím druhým už rozcházím a třeba ho už dlouho nepotkám, ale tu událost toho vztahu, ta nastala, tak vlastně ve mně se něco stalo, jo? Ve mně se něco jako zrodilo, ve mně něco nového vyrostlo. A čili ono to, jak si ještě ukážeme, má nějaký dopad i na to já a proto je vlastně důležité, jestli to já je schopno ty vztahy navazovat nebo ne, je to důležité i pro něj samotné. Jak říká Buber v tom následujícím textu, bez světa ono nemůžeme zůstat naživu, jo, protože ten svět té předmětnosti třeba těch institucí, jo, ten svět je nějaký jako uspořádaný, umožňuje nám nějakým způsobem vůbec žít, jo, vykonávat nějaké funkce základní a tak dále. Jo, ale jak říká, kdybychom v něm zemřeli, v tom světě ono, tak bychom byli pohřbeni v nicotě, říká Buber. Jo. Člověk je podle něj vlastně odkázán na říši ono, bez ní by vlastně nemohl žít, ale kdo žije pouze v ní, tak není člověkem. To říká ten text číslo 13 na vašem mentautu, kde se praví: z jednotlivého ty se musí stát, když skončila událost vyznačující se vztahem, určité ono. Z jednotlivého ono se může stát, vystoupí-li do události vyznačující se vztahem, určité ty. Teď vidíte, že to bude vážné, jo, protože Buber říká, ve vší vážnosti pravdy poslyš. Kdyby neexistovalo ono, nemohl by člověk žít. Ale ten, kdo žije pouze s ním, není člověkem. On tam, Buber není často tady vykládat takhle dopodrobna, ale on tam má takový jako výklad o tom, že zejména v té moderní době ten svět, ty věcné vztahy, jo, jsou velmi rozšířené. Jo, jsou vlastně v základu řady nebo našich institučních vztahů. Jo. Ten svět vědy a techniky, která nás stále více obklopuje, nás vlastně jakoby stále více jakoby zaplétá do toho světa té předmětnosti nebo toho světa ono. Jo, a my jako samozřejmě díky němu z části žijeme, jo, a nepřežili bychom bez něj, ale na druhé straně, pokud se jim necháme úplně zavalit, jo, pokud bychom žili jenom v něm, tak bychom vlastně ani nemohli pořádně žít a nestali bychom se nikdy v pravém slova smyslu lidmi. Jo. Zůstali bychom vlastně jenom odlištěnými nějakými bytostmi. To vlastně vysvětluje ještě v tom následujícím textu Buber, kde říká, že vlastně ten vztah já ono a ta říše ono, že sama o sobě není něčím zlým, ale mohou se stát něčím zlým, pokud právě ztratíme tu schopnost vstupovat do vztahu, pokud ztratíme tu schopnost vstupovat do těch událostí, právě do toho setkání, těch událostí vyznačujících se vztahem. Pokud právě necháme ten svět ono, aby se příliš rozbujel, aby nás přirostl, pak vlastně propadneme dvojímu odcizení. Jo, budeme žít v odcizeném světě a budeme žít odcizeni sami sobě. Protože
a teď už se pomalu vlastně dostáváme k tomu, o čem jsem ohlásil, že budeme hovořit na začátku, jo, protože to uskutečnění vlastního já bytostně závisí na vztazích ty i podle Bubra. A pozbude nějak samoskutečnosti a autenticity, pokud tedy není a nežije v těch vztazích. Lidské já dokonce podle Bubra žije anebo vede jakousi přízračnou, neskutečnou existenci, pokud zůstává jenom zajatcem té říše ono, říše pouhých věcí a předmětů, které si nad ním dokonce nějak paradoxně získávají vládu, přestože vlastně to já jimi chtělo disponovat, zakoušet je a užívat. To je jako velmi zajímavé, to jsou velmi zajímavé analýzy, které tam provádí Buber, když ukazuje, jak vlastně paradoxně vlastně ten nesouměrný vztah toho já k těm předmětům, které se pro něj vlastně stávají tím předmětem užívání a zakoušení, disponování, vlastnění a tak dále, tak vlastně paradoxně, když ten člověk není schopen těch vztahů k ty a není schopen vlastně pro čas od času vlastně prostoupit ten svět, tu říši ono těmi událostmi toho vztahu, tak vlastně ty předměty si nad ním paradoxně získávají nadvládu a on se stává jich otrokem. Jo, to je to, co zažíváme právě ono je to popsáno v různých dystopích, ale bohužel i často v seriózních sociologických analýzách, že jo, jako vlastně diagnóza moderního světa a moderního člověka, jo, že se tak nechá vlastně zapříst a zaplést jenom do těch věcných a předmětných vztahů, že nakonec vlastně sám se ocitá pod jejich vládou, jo, a stává se vlastně jakýmsi jejich otrokem. Buber v tom následujícím textu má jako velmi barvité přirovnání, kde tu přebujelou říši ono přirovnává k jakémusi upírovi, který z já vysává životní mízu. Já vlastně se v tomhle stavu odcizení podle Bubra, pokud se v něm ocitá, tak o něm nějak ví. Jo, vždycky o něm nějak ví, byť třeba jenom nějak temně a byť jenom v nějakých třeba chvílích jasnozřivosti, ale přesto vlastně mu nedokáže nějak uniknout, jo, protože vlastně ten svět už nad ním převzal tu vládu, nebo ten upír nad ním převzal vládu, jak on to tam vyjadřuje metaforicky. Pojďme si přečíst ten text číslo 14 na vašem handoutu, kde se říká: základní slovo já ono není nic zlého, stejně jako hmota není nic zlého, ale snadno se stává něčím zlým. Nechá-li je člověk vládnout, přeroste ho ustavičně se zvětšující, přebujelý svět slova ono a vlastní já pro něj pozbude skutečnosti, až upír nad ním a přízrak v něm si budou vzájemně šeptat přiznání, že nejsou vykoupeni. Tím se dostáváme tedy k tomu, co už jsem ohlásil vlastně na začátku, jo, a myslím, že to je patrné z toho, co jsme si tady teď řekli a přečetli, že tedy Buber tu otázku vztahu, poměru já, ty, já, ono, že spojuje velmi těsně s otázkou autenticity a odcizení. Ovšem, zároveň vidíme, v čem spočívá ten základní rozdíl mezi tou Buberovou dialogickou ontologií a třeba filozofií existence. Jo, protože Buber na rozdíl od takových filozofů existence, jako byl třeba Heidegger, jo, na Jasperse by se nevztahovala tahle námitka, ale na Heideggera jistě ano, a na Sartra třeba také asi. Jo. Tak Buber se na rozdíl od nich nedomnívá, že by člověk mohl dosáhnout autentické existence pouze volbou svých vlastních možností. Nějaké heroické osamělé odhodlanosti, při níž se vytrhává ze vztahu ke světu a k druhým lidem, jak to je třeba u Heideggera právě. Jo. Ale podle Bubra se člověk naopak stává sám sebou tím, že vstupuje do skutečných vztahů. A podle něj se člověk může stávat sám sebou jedině díky skrze setkání s ty. A právě díky setkání a vztahu k ty dochází k uskutečnění autentického já. Jo, podle Bubra vlastně jedině v setkání s ty také spočívá skutečně a naplněný život. Jo. I když ty předměty nebo věci, to ono teda, jo, můžeme nějak zakoušet a užívat, je to pro nás předmětem nějakého uspokojení, tak nás to nikdy nakonec nemůže naplnit. A pokud se chceme naplnit jenom tím, tak se nakonec vlastně vyprazňujeme, vedeme jakýsi prázdný a stínový život. Je tam k tomu jenom velmi krátký textík číslo 15, kde Buber říká: stávám se v skutku sebou jen díky svému vztahu k ty, stávaje se sebou, říkám ty, všechen skutečný život je setkáním.
Tahle souvislost těch vztahů nebo poměrů s tou problematikou autenticity a odcizení nám také umožňuje pochopit to, co jsme četli už na začátku, hned v tom prvním textu, totiž v čem vlastně spočívá ta podvojnost lidského já. Jo, jestli si vzpomínáte, tam jsme četli, že stejně jako základní slovo a jemu odpovídající postoj je dvojí, tak i to já je dvojí. No, to já je samozřejmě dvojí proto, že, jak už jsme si řekli nebo naznačili, ten poměr, ve kterém se já nachází na základě postoje, který zaujímá, tak podstatně určuje povahu toho samotného já. Čili to já základního slova já ty je jiné, než já základního slova já ono. A právě proto má člověk dvojí já. To já základního slova já a ty Buber charakterizuje jako individualitu. O tom je ten následující text, jo, číslo 16 na vašem handoutu. Když charakterizuje, co je individualita, tak on říká, že ta se vyznačuje tím, že se odlišuje od jiných individualit, jo, vymezuje se od nich, poměřuje se s nimi, srovnává se s nimi, soutěží s nimi a tak dále. Jo. Tohle je jakoby základní vztah individuality k jiným individualitám. Pro individualitu je typické odlišení a oddělenost, jak říká Buber. A ta individualita má vědomí o sobě jako právě o někom odlišném od těch ostatních a zároveň vlastně jako o subjektu, který může zakoušet a užívat, tedy jako o subjektu, který se zaměřuje k předmětům nebo k jednotlivým ono, k jednotlivým něco. Jak říká Buber, odlišovat se a přivlastňovat si, zakoušet a užívat, v tom spočívá základní dynamika individuality. Individualita se zabývá především tím, co může označit jako moje, jo, v rámci toho přivlastňování. Jo, ať už je to můj majetek, moje nadání, můj vzhled, moje konání, můj původ a tak dále. Jo. A přitom vždycky se objevuje takové jako vymezení se jako já a ne ten druhý, jo, tedy moje, nikoliv tvoje, mohli bychom říct. To já, základního slova já a ty, Buber naopak charakterizuje jako osobu. Jo, tedy to já, základního vztahu já, ono je individualita a já, základního slova já, ty je osoba. A osoba se vyznačuje především tím, že vstupuje do vztahu k jiným osobám. Pro osobu není typická oddělenost, nýbrž sepětí, říká Buber. A účelem sepětí je právě vztah s ty. Osoba si rovněž uvědomuje sebe, jo, ale nikoli primárně jako subjekt zakoušení a užívání, ale jako někoho, kdo koexistuje s druhými. Jo, Buber nakonec řekne, že ta koexistence, to je skoro jak jakási variace na to Descartovo myslím tedy jsem, jo, tak Buber říká vlastně koexistuji tedy jsem, jo, to je to základní vědomí osoby. Osoba si tak uvědomuje sebe také uvědomuje sebe ve své jedinečnosti, ve své oddělenosti, ale zároveň žije ze svého vztahu k ty a ze svých setkání, která toto já vždycky nějak základním způsobem obohacují a proměňují. Pojďme si přečíst ten text číslo 16 na vašem handoutu, kde se říká: já základního slova já ty je jiné, než já základního slova já ono. Tam je asi chybička nějaká, jo, malá. Já základního slova. Já základního slova já ono se objevuje jako individualita a uvědomuje si sebe jako subjekt zakoušení a užívání. Já základního slova já ty se objevuje jako osoba. Individualita se objevuje, protože se odlišuje od jiných individualit. Osoba se objevuje, protože vstupuje do vztahu k jiným osobám. Podle Bubra vlastně tím, že osoba vstupuje do vztahu s druhými, tak se vlastně stává sama sebou. Jo? Tedy člověk jakožto osoba, která vstupuje do těch vztahů, tak se stává sama sebou. Ale nejenom to, ona vlastně získává teprve plnou účast na skutečnosti, protože skutečnost podle Bubra, vlastně ta původní a nejdůležitější skutečnost, je vlastně skutečností vztahu. Jo? Je to ta skutečnost té koexistence, nikoliv jednotlivé existence. Jo? Ta skutečnost sídlí původně v oblasti vztahu, setkání a vzájemného působení podle Bubera.
To setrvávání ve světě ono naopak vede k odcizení od skutečnosti a tím i od sebe sama, jak už víme, právě v důsledku toho tedy i ke jakési ztrátě skutečnosti, jak říká Buber. Já, které se zabydlelo ve světě ono, je pouhou individualitou, odlišující se od druhých, aniž by vstupovala do skutečných vztahů s nimi. Tak ta nejenom ztrácí účast na skutečnosti, ale vlastně sama se nějak stává méně skutečnou. Jo? To já se samo stává méně skutečným, respektive stává se jakoby neskutečným a vede pouze jakousi stínovou existenci. Proto říká Buber v těch následujících textech, které tam ještě máme, o individualitě, že se neúčastní skutečnosti, nebo dokonce, že se vzdaluje bytí. A čím více jsou lidé podle něj ovládáni individualitou, o to hlouběji propadá to jejich já jakési neskutečnosti. Naproti tomu ta osoba je zakotvena ve vztahu a proto má účast na skutečnosti. Osoba se totiž účastní bytí, které nikdy není jenom moje nebo tvoje, ale je vždycky tvořeno vztahy. Jo, je vždycky skutečností vztahu primárně. A proto vlastně to já té osoby je skutečné, je více skutečné na rozdíl od té individuality a je právě skutečné díky této účasti na skutečnosti té koexistence nebo těch vztahů. A dokonce se dá říci, že já je tím skutečnější, čím dokonalejší je právě ta účast na skutečnosti, to je, čím intenzivněji to já vstupuje do vztahu a přebývá v tom základním slově já a ty. To se týká ten text číslo 17 na vašem handoutu, kde se říká, jo, ten, kdo stojí ve vztahu, účastní se skutečnosti. Já je skutečné díky své účasti na skutečnosti. Stává se o to skutečnějším, čím dokonalejší je účast. Osoba si uvědomuje samu sebe jako někoho, kdo se účastní bytí, kdo koexistuje a kdo tady je. Jo, tady máte to, koexistuje, tady jsem. Individualita si uvědomuje samu sebe jako někoho, kdo je takový a ne jiný, jo, kdo má nějakou své kvality, své vlastní nějaké vlastnosti, jo, a tak dále. Tím, že se individualita od jiných odlišuje, vzdaluje se bytí. Individualita se neúčastní žádné skutečnosti a žádné nenabývá. Odlišuje se od všeho ostatního a snaží se přivlastnit si ze všeho zakoušením a užíváním tolik, kolik může. Taková je její dynamika. Odlišovat se a přivlastňovat si a pohybovat se v obou případech v oblasti slova ono, to je v oblasti neskutečná. Jo, tady vidíte, že Buber jde velmi daleko. Vlastně ta radikalita jeho je v něčem podobná té radikalitě Jaspersově. Myslím, že proto ty myslitelé jsou vlastně velmi jako zajímaví, pokud jde o to téma intersubjektivity, protože oni oba vlastně spojují to téma intersubjektivity s tou tematikou autenticity a odcizení do té míry, že zdůrazňují, že vlastně jedině skrze vztahy a v těch vztazích se lze stávat sám sebou a tím tedy získávat podíl na skutečnosti, zatímco tam, kde člověk těch vztahů není schopen, tak nejenom se odcizuje sám sobě, ale vlastně se nějak odcizuje i skutečnosti. Jo? Stává se dokonce jakoby méně skutečným. No, když jsme to tady takhle podali, jakože je teda podle Bubra, že je dvojí já, jo, tak by to mohlo vypadat, jako, že zase jako ve světě chodí mezi námi individuality a na druhé straně osobnosti, ale Buber jako nechce říct, že existují dva druhy lidí. Jo, on chce říct vlastně, a říká to v tom následujícím textu, že existují dva póly lidství spíše, mezi kterými vlastně se pohybuje každý z nás. Jo, a je vždycky otázkou, kde na té škále jako jsme blíže jenom k té individualitě nebo blíže k té osobnosti. Jo, podle Bubra vlastně žádný člověk není čistou osobou, stejně jako žádný člověk není čistou individualitou. Jo, v souladu s tím říká, že žádný člověk také není zcela skutečný ani zcela neskutečný a že každý žije v dvojím já. Jo, ale zároveň jako Buber připouští, že jsou lidé, v níž je osoba tak rozhodujícím činitelem, že je lze nazývat osobami v tom jako plném pravém slova smyslu. A lidé, pro něž je natolik určující silou individualita, že lze nazývat jednotlivci nebo těmi individualitami.
On dokonce tam uvádí nějaké příklady, což je takové vždycky riskantní, jo? Ale třeba tam zmiňuje jako tu osobu nebo osobnost třeba Sokrata nebo Ježíše, jo? A naproti tomu jako individualitu třeba Napoleona, jo? Pro kterého druzí lidé byli jenom ono, že jo? Na nějaký šachovnici jeho nějakých mocenských a válečných záměrů. Čili jsou to sice dva póly lidství, ale zároveň v některých lidech vlastně může být ta osoba nebo osobnost natolik dominantní, že je lze nazývat plným právem osobnostmi, a naopak lidé, kde je ta individualita natolik převládající a natolik určující silou, že je lze nazývat spíše jenom těmi individualitami. Člověk je podle Bubra osobnější, čím vlastně v té lidské dvojakosti jeho bytosti je silnější to základní slovo já, ty. Ale naproti tomu také je bohužel smutným faktem podle něj, že se člověk může natolik zabydlet ve světě ono a stát se neschopným vstupovat do vztahu, že ta individualita právě zcela ovládne nad osobou a takový člověk pak ztrácí podíl na skutečném životě, odcizuje se sám sobě a světu do té míry, že se svět pro něho, jeho já vlastně stává jakýmsi přízrakem. Toho se týká ten text číslo 18 na vašem handoutu, kde se říká: neexistují dva druhy lidství, nebo promiňte, dva druhy lidí, ale existují dva póly lidství. Žádný člověk není čistou osobou, žádný člověk není čistou individualitou. Žádný není zcela skutečný a žádný zcela neskutečný. Každý žije ve dvojím já, ale jsou lidé, v nichž je osoba tak určujícím činitelem, že je lze nazývat osobami. A lidé, v nichž je natolik určující silou individualita, že je lze nazývat individui. Mezi těmito dvěma póly probíhá dění, v němž se rozhodují skutečné dějiny. Jo, v němž se rozhoduje možná i osud každého člověka, každého z nás. Poslední poznámka k tomu Buberovu pojetí intersubjektivity se týká snad právě té otázky, o které jsme tam diskutovali. Jo, totiž, jestli není vyčerpávající hledat sebe v ty, za předpokladu, že neznám své vlastní já. Buber, zejména v knize, která se jmenuje Problém člověka, kde se právě vyrovnává poměrně detailně třeba i s Kierkegaardem, s Heideggerem a s dalšími mysliteli, kteří nějak tematizovali člověka a zároveň i tu problematiku toho bytí sebou, bytí a nebytí sebou, tak on tam vlastně zdůrazňuje nebo jako připouští, že je jakési zrnko pravdy, že jo, na té filozofii existence, nebo část pravdy v té filozofii existence, když říká, že samozřejmě člověk se zároveň musí jako stávat sám tím jedincem a musí být nějakým způsobem sám sebou, aby vůbec mohl vstupovat do autentických vztahů. Jo, čili nakonec on připustí, že sice bez těch skutečných vztahů se nemohou stát sám sebou, jo, a jsou nějak jako nezbytné pro to, abychom se stávali sami sebou, ale zřejmě jako to není jediná cesta, jediná možná, že jo, kterou se člověk stává skutečně jako sebou. Jo, tedy vlastně člověk, Buber by nakonec připustil to, co zdůrazňuje, ale podle něj příliš jednostranně ta filozofie existence, že člověk se stává sám sebou právě i samozřejmě na základě svého vlastního rozhodování, na základě toho, které vždycky nemusí se týkat těch druhých a nemusí vždycky v něm mít o vztahy jako k druhým. A na základě toho, jestli skutečně jako nachází svoji životní cestu, jestli se vlastně správně nebo nesprávně rozhoduje a jestli tedy následuje volání, které k němu promlouvá na té jeho životní cestě, ale a jistě by souhlasil i s tím, že jo, a nakonec to vyplynulo i z těch úvah o tom setkání, jo, že člověk musí umět být i sám, musí být schopen se sám sobě nějak usebrat, musí být schopen i toho vlastního nějakého sebepoznání jistě, jo, jinak by se vlastně zase na druhé straně rozplynul v těch druhých a nějak by se v nich ztratil. O tom mluví velmi hezky ten text číslo 19 na vašem handoutu, který možná, jestli dovolíte, tak bych tady přečetl, protože je takovou pěknou tečkou za tím výkladem a možná i odpovědí na tu otázku, kde se říká, jo, teprve člověk, který se stal jedincem, bytím sebou, jo, tedy tím Selbstsein, skutečnou osobou, může mít dokonalý bytostný vztah k druhému bytí sebou, bytostný vztah
Jo, tedy já už když vstupuji do toho vztahu, tak tam jako musím něco mít, co bych jako do toho vztahu dal. Jo. Už jako někým musím být. Velký vztah existuje jen mezi skutečnými osobami. Jo, tady vidíte, že ti, kteří jsou skutečnými osobami nebo osobnostmi, tak ti mezi sebou mohou mít skutečně jako velké vztahy. Jo, tento vztah je silnější než osamělost, protože prolamuje meze hluboké osamělosti, přemáhá její přísný zákon a přes propast úzkosti ze světa klene most od jednoho bytí sebou k druhému. Jo, to je Buberova polemika s Heideggerem, kde se objevuje to téma úzkosti a on říká proti Heideggerovi, že úzkost sice se nás může zmocňovat ze světa, ale to, co skutečně ji nakonec překonává a to, co z toho nehostinného světa činí nějaké jako hřejivé místo pro nás, tak jsou ty vztahy k těm druhým. Jo. To je nakonec to, čím my překonáváme tu úzkost ze světa i ze smrti nakonec. A je to jakýsi most, který se klene přes tu propast té úzkosti, právě ty vztahy. Dítě sice říká dříve ty, než se naučí říkat já. Jo? To je to, o čem už jsme mluvili na začátku, že i podle Bubera vlastně to ty předchází já. Jo? Vlastně, že nejprve jsme ve vztazích a teprve pak se učíme sebe jako vnímat a nazývat tím slovem já. Ale na vrcholu osobní existence, jo, tedy když už jsme dospělými, zralými osobnostmi, tak je nutné umět opravdu říci já, aby bylo možné zakusit tajemství ty v celé jeho pravdě. Člověk, který se stal jedincem, tu je kvůli něčemu se stal tímto jedincem, kvůli dokonalému uskutečnění ty. Jo, tedy jde o to a je třeba se stávat tím jedincem, tou osobností, ale není to samoučelné. Nejde tady i v tom, jak se stávám vlastně sám sebou, nejde jenom o mě, ale vždycky nějak jako o to, abych byl schopen jako zralý jedinec vstupovat, jako zralá osobnost vstupovat do vztahu k druhým. Tak, přátelé, budeme muset skončit, už jsem trochu přetáhl, omlouvám se za to, ale chtěl jsem to téma dneska dokončit. Příště máme ještě 1 hodinu před Vánoci, tedy za týden, jo, to se budeme věnovat už novému tématu, to je tedy problém svobody, hodnot a tak dále. Jo. Uvidíte, že budeme ale přitom navazovat na to, o čem jsme tady hovořili v těch předchozích hodinách. A pak budeme mít ještě 1 hodinu po Vánocích. Takže v těch následujících 2 přednáškách ještě probereme toto téma. A tím náš tady slavný kurz ukončíme. Ale tedy ještě nekončíme, takže se s vámi loučím. Mějte se krásně, buďte zdraví, buďte zdravé mysli a přeji vám, abyste snášeli s dobrou myslí ty obtíže, které jsou spojeny s tím nouzovým stavem a s pandemií. A snad i tato přednáška dnešní byla jistým povzbuzením do těchto nelehkých časů. S tím důrazem, u kterého jsme skončili, že právě ty autentické vztahy mezi námi, že mohou překlenovat ty propasti, samoty a úzkosti, které jinak se občas objevují právě v této době. Takže vám přeju všechno dobré, mějte se hezky a uvidíme se zase za týden.